Já jsem velice rád, že vás mohu přivítat všechny v Praze na Tip Sport aréně u příležitosti Evels Prague Showdown 2016. Dobrý večer! Tak možná předtím, než začneme, bych měl říct si něco maličko o tom, co jste už viděli, protože před chviličkou tady předvedla velmi zajímavé vystoupení Michelle Hoyt z Nutrend týmu a to je vystoupení Diva Pro Bikini, což je taková nová kategorie, která je momentálně velmi populární ve Spojených státech amerických a uvidíme, jaká bude budoucnost této kategorie. Možná, že ji někdy příště uvidíme i v rámci pražského vystoupení, ale dnes se budeme držet, řekněme, tradičního programu. Je pro nás připravena spousta skvělých vystoupení, je pro nás připraveno vyvrcholení Evels Prague Showdown 2016, je pro nás připraveno také vyvrcholení Evels Prague Pro 2016. I think we can start now with something we will see. We will see tonight Evels Prague Pro 2016 and of course the top moments from Evels Prague Showdown 2016. Ale ještě předtím, než začneme, tak bych si vás chtěl vyzkoušet. Nebudou to žádné zkoušky z matematiky nebo z jazyka. I would like just to check if you are ready, because competitors are ready. I'm sure about it. Takže já bych si chtěl vyzkoušet, jak jste naladěni, jaké jste publikum a taky možná malinko tím přivítat mého prvního a dnes tedy nejdůležitějšího hosta. Takže pojďme si vyzkoušet, jak budete dnes fandit. Ukažte, jak máte připravené dlaně hlasivky, OK? Let me hear you now, please! Tak to je super! A v tomhle tempu můžete pokračovat, protože, ladies and gentlemen, let me invite man who is one of the legend of the sport. And he will be with me here tonight. Dovolte mi, abych přivítal jednu z legend tohoto sportu, která tady se mnou dnes bude na pódiu. Ladies and gentlemen, Kevin Levrone! Hey guys, what's up? Welcome to the Evels Prague Showdown, baby. What's up, Michael? Good to you, but I think you're a little bit overdressed to be on the stage in too many clothes. Normally I'm on the stage in my posing trunks, but tonight it's all about being professional and emceeing for these guys and putting on a great show. But I must say, for me, it was a very emotional moment when I saw your comeback at Mr. Olympia, because, you know, I think only few people believe that you are able to return, to come back, and you did it. Yeah, man. I did it. Thanks to the fans. You guys gave me the energy, the belief, and we did it. So thank you for that support. But I'm not done. I'm going to keep on training and keep on training just very and briefly, come back again. Just very briefly, Kevin Levrone dnes tedy nikoliv ve svém obvyklém pouzovacím oblečení, ale pěkně v košili, protože dnes bude společně se mnou, a já se toho ohromně vážím, uvádět dnešní večer. A musím říct, že to byl tedy velmi emotivní moment, když se Kevin vrátil po tom zranění na Mr. Olympia. A já si myslím, že ho můžeme přivítat opět zde v Praze. Big applause for Kevin! Thank you, guys. We'll see you later, okay? Enjoy the show, guys. Takže Kevin se